Tak dneska jsme si pozvali bohužel jediného střelce naší branky, Davida Štrombacha. Davide, možná pojďme k tomu veselejšímu na začátek, k té tvé brance. Bylo to tam zamýšlené střílet na tu zadní tyč a že tam Jehor proběhne, aby trošku zmátl, anebo to vyplynulo z té situace? Tak spíš si myslím, že to vyplynulo ze situace, ale jako na tréninku to trénujeme, že to tam trefu na tu zadní a buď to někdo teče, nebo to tam spadne. No. Já si myslím, že to tak kopě každý na tu zadní tyč a buď to golman jakoby pro toho protečuje, nebo někdo, nebo náš hráč. No. Každopádně určitě si měl z gólu radost i proto, že si nastoupil do té druhé půle, bohužel jsme pod ní prohrávali 0-2. Asi byl smutek v kabině, když se obzvláště ta druhá branka takzvaně namazala soupeři, bohužel, takže to nebyl příjemný pocit. Tak já si dneska nemyslím, že to byla jenom ta druhá branka, ale že to byly ty druhá, třetí a čtvrtá branka, že si za to můžeme sami. A je to škoda, no, protože teď jsme měli pět vítězných zápasů a na druhé šnuře a teď jsme si to zkazili sami tady tím, no. Každopádně je asi třeba uznat, že Bčko Sigmy Olomouc hraje dobře. My jsme přesto, když jsme se snažili o branky, tak jsme tam šance ještě měli. Asi tomu ještě kousek chybělo. Určitě jo, já si myslím, že to je ligový mladý tým a oni jsou fotbaloví, ale my jsme zase už nějaké zkušenosti máme. Máme tady Pepu, jo, tady Adam nám přišel pomoc a myslím si, že my bychom měli hrát trošku víc zdůraznější. No. Že my jsme ty starší a to a nás vždycky jsme byli mladí, jak okopávali a myslím, že dneska tomu chybělo od nás trochu víc dorazu a trochu víc chtít vyhrát. Každopádně zatím deváté místo je určitě dobré o tom, jak třeba vypadal začátek podzimu. Teď vás čeká trošku delší pauza, protože budete hrát až příští neděli s Hlučínem, tak bude to proložené tréninky, co myslíš? No, tak určitě si potrénujeme, že jo, hlavně to někteří potřebujeme, protože byl hodně zraněný, takže třeba já, takže my potrénujeme a tady pro kluky, co teď hráli, tak hrála, dá se říct, jedna stejná sestava, tak pro ně to taky bude dobrý, že si odpočnou od toho fotbalu trochu a dobijou trochu baterky. Zmiňoval jsi tvé zranění, už je to v pořádku? No a doufám, že jo, no, tady mi to dává trochu času a já mu za to děkuju. Tak jo, moc děkuju.